Upřímně řečeno, tohle jsem trochu čekal, takže mě to zase tak jako nepřekvapuje. Stala se taková, no, jak se to vezme, pro mě nepříjemná věc, pro pana Chota asi mnohem příjemnější věc. Ono se mu narodilo dítě a on má teďka úplně jiné starosti, než přednášet na konferenci. Byť tedy dneska ráno napsal, že přijde a on vlastně má ještě čas, jako pár minut, tak. Ještě má 20 minut čas, tak možná opravdu přijde jako na poslední chvíli. Přestávku k nákupu knihy. Hele, přestávka bude hned po té přednášce ve 14 hodin. Já si myslím, že zase jako dělat takhle přestávky blízko k sobě. Problém je, že když vám se vypustí na přestávku, už se nevrátíte. To já to znám, jo. Takže to úplně ne. Takže místo toho otevřeme bod různé. A já s dovolením otevřu bod různé a zbývajících 20 minut do začátku přednášky pana Chota, který třeba ještě přijde, tak vám něco ukážu, co mě jako velmi zaujalo a případně rozjedeme nějaké lightning talky, kdyby náhodou někdo ještě nějaký měl. A pokud teda pan Chot ani nakonec nepřijde, tak ještě mám jako v záloze jednu přednášku. Já nevím, jestli to je vidět, ale jo, je to vidět. No. Dneska je ten den výročí toho Tetrisu a zároveň je IPv6 den. A já jsem hledal, dal jsem do Google IPv6 Tetris a objevil jsem tuhle tu úžasnou věc. Jo? Někdo naimplementoval Tetris pomocí traceroutu. Takže když takhle traceroutu, tak mi postupně padá nějaká kostka. A já bych třeba potřeboval jako jí trochu otočit, tak na to třeba takhle dám jako subdomén 2TV, tím se otočí o 90, ještě jednou. Jo? Teďka třeba jako můžu trošku jí zastrčit dál doprava, takže 2-3krát doprava, tak jde, jo. A můžete si to vyzkoušet taky, jo. Prostě stačí vám k tomu traceroute a šestková konektivita, protože samozřejmě je k tomu potřeba docela dost IP adres. Teď takhle schodíme dolů, jo, už máme první kostku dole, teďka si prostě takhle požádáme o novou kostku, jak máme novou kostku, tak ji tam takhle jako trošku strčíme. Já jsem si s tím, když jsem to objel, tak jsem si s tím vydržel hrát asi půl hodiny, je to fakt jako velká zábava. Jo, takže když to zarovnám, no jako, když se to naplní, game over, asi se restartuje a začne nová hra v pracovní době, ne, v noci. Já drtivou většinu věcí těch dělám v noci, protože to jsou nejlepší nápady, jako víte co, v pondělí třeba jsem se dozvěděl, že je to výročí toho Tetrisu, tak jsem v noci vyráběl to logo, aha, dvakrát otočený to vypadá stejně, tak nevím, tak ještě jednou takhle. Jo, je to samozřejmě trošku jednodušší než klasický Tetris, protože tady máte neomezené množství času na to tu kostičku správně nastavit. Jo. Takže třeba teďka asi vím, že trošku jednu doprava a dolů zkusíme. Jo, tak jsem to zrovna vyšel. Ovládá se to normálně takovým tím gamerským. 2TV je nahoru, to je otočení, Ačko je doleva, Dčko je doprava, Sko je dolů. No. A dají se ty písmenka libovolně stohovat, jo, takže můžete dát víc povodů najednou. Jo, takže teďka třeba, já nevím, teďka dám dvakrát doleva a dolů, bych řekl, to znamená AAS, jo, a mělo by tam spadnout rovnou, jo. A pak vždycky je potřeba si dát prázdnou subdoménu, jo, a tím si jako vyvoláte další kostku, aby spadla, jo. Je to prostě, podle mě, to úplně úžasný, úplně geniální. Já bych chtěl napsat Google, jo. Je to prostě úžasná věc, jakým způsobem se dá prostě zneužít traceroute. Když to vygooglíte, tak tam najdete ještě nějaký informace o tom, jak to jako funguje. V zásadě všechno je to na jednom počítači. Vidíte to, že celý ten vtip je v tom, že samozřejmě ten traceroute nalevo ukazuje reverzní záznam. To znamená, že někdo musel do reverzní zóny pro tady tenhle ten šestkový rozsah nadspat spoustu kombinací, prostě pro všechny kombinace, vždycky pro každý ten řádek, že jo, ten řádek má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 políček, tak pro těch 10 políček nadspal různé kombinace, no a následně vlastně ten, a pak tady je ještě, že jo, points.103, což je taky vlastně reverzní záznam, který vám ukazuje, kolik máte bodů, jo, a teď prostě jako vlastně tyhle ty informace, ta hra potom vlastně vždycky, když dostane ten váš pokyn zase, každý ten pokyn se vlastně zase přeloží pomocí DNS na nějaké jiné doménové jméno, jo, což je taky jako zajímavé. Takže tady prostě třeba S-ko je 4, jo, když dáme 2 S-ka, tak to bude 24, jo, a takhle nějakým způsobem
nějakým způsobem je to, když dvě Ska úplně nedávají smysl, co asi, když je to dolů, tak už to nemá, no, tak nějakým způsobem je to zakódované, no a pak je tam vlastně celá jenom aplikační logika v tom na straně serveru, která ten paket traceroutovací skonzumuje a podle toho, kolik je tam nastavený hop limit, protože dobře, možná bych měl na začátku říct, jak funguje traceroute, pro ty, kteří to nevědí, funguje tak, že posílá pakety s nízkou hodnotou hop limit, začne od hodnoty číslo 1, což znamená, že ten první router, který je na cestě, tak ten paket zahodí, protože je tam nulové TTL, protože tam nulový hop limit a vygeneruje chybu. A tuto chybu on zachytí a vizualizuje. Pak pošle ten samý paket s hopem limitem 2, a tím pádem zjistí druhý router, třetí router, čtvrtý router a tak dále. No a takhle vlastně může jít libovolně daleko. No a tenhle ten systém vlastně na druhém konci emuluje chování toho routeru, který když vidí určitý hop limit, tak si řekne, aha, takže tenhle ten člověk chce zrovna vidět jako pátý řádek toho herního plánu, tak mu pošle prostě pátý řádek herního plánu a zakoduje to vlastně do té adresy, ze které emituje tu chybu o tom, že to, já bych mohl udělat aspoň jednu řadu, co? Tak tohle to nacpeme doleva. To by takhle mohlo jít úplně doleva. Teď to otočíme nahoru. To ještě ne, tak ještě dvakrát. Tak, a teď to pošleme dolů. 103. Tak, teď se mi nedostal skóre, tak se musím podat. Teď nemám skóre, musím asi takhle. Teď nemám skóre. Hele, jednička. Jo, už jsem myslel. Jo, tak vidíte, že občas jako ta síť nefunguje spolehlivě úplně, takže někde se nějaká zpráva ztratí. Ale tohle by tam šlo asi úplně normálně zastrčit. Tak, to byla věc, kterou jsem vám chtěl ukázat. 13.17, 13.30, ještě pořád máme nějaký čas.